Čaulí, vítám vás ve svém království, kde většinou tvrdě makám, ale všechno je nové, takže dneska dělat nemusím. No a my se podíváme na sezonu 2018, vlastně na prázdniny, závod v Petrovicích je za námi, ten skončil pro mě úspěšně třetím místem a teď jedeme na Meteorit Cup do Vílánce. Máme to nějakých asi tak 150 km daleko od Olmíku, takže jsme jeli na noc. Něco pěkného se ukryglovalo, nějaké masíčko a dobře se vyspalo na ranní tréninky. Ale tam jsem zjistil, že není něco v pořádku s mou motorkou. Takže pro mě to byl celkem takový nasraný víkend. Tak mrkněte. Dobrý den. Příště se to stane. Přijet v noci do depa, to je zážitek. Br. Už to pěkně rozbalujem. Tady tohle depo. Asi mu to zdechlo, máš pravdu, Míšo. Tady jsem měl svůj problém, takže jsem nemohl nastartovat jedině roztlačením. A jak vidíte sami ve videu, nebylo to vůbec jednoduché. Dneska sává smůla, co dneska celý rok. I tak tomu patří. No, to už si stačí. Je mrtvá i teďka po dobití? Ne, je lepší se ní. Závod jsem odstartoval relativně dobře, někde kolem prostředka jsem se držel. Pomalu jsem začal stahovat, až jsem se dostal na 8. místo. No ale pak přišel vlastně pád, no a v tom mi zdechla motorka. No a tím pádem to pro mě skončilo, jelikož už jsem byl tak unavený, tak nasraný, že motorku jsem párkrát hodil, helmou jsem hodil a vlastně než jsem to nastartoval, tak bylo po závodě. Takže první závod jsem vlastně nedojel. Přesně to, co jsme čekali. Ach jo. Ach jo, ach jo, ach jo. To dá. Teďka už běží. Všichni jedou a Pavel tlačí.
je to blbý spot, já to říkám pořád. A druhý už jsem měl nějak na jistotu, abych vlastně vůbec, abych nespadl a nějak dojel rozumně.